Začátkem října byl v Hradci Králové v oblasti ulic Rybova a Antonína Petrova zahájen 6měsíční pilotní projekt na sběr bio- a gastroodpadů z bytových domů. Město Hradec Králové se snaží snižovat objem komunálního odpadu a pokouší se separovat další záležitost, a to je gastroodpad, s tím, že v zásadě uvidíme, jaký bude výsledek stříděním a jaký bude tedy použití. Jedná se o oddělený sběr biologicky rozložitelného odpadu rostlinného původu a biologicky rozložitelného odpadu, který má i živočišný původ. Patří sem například zbytky potravin, potraviny s prošlou lhůtou spotřeby, nedojedená jídla a další odpady z kuchyní. Tato skupina se nazývá gastroodpadem a je potřeba tyto dvě skupiny biologicky rozložitelných odpadů rozlišovat a ukládat je odděleně. Důvodem je odlišný způsob jejich zpracování a odstraňování. Rostlinné odpady se ukládají a likvidují na kompostárně, kde z nich vzniká kompost. Naproti tomu gastroodpady jsou zpracovávány na bioplynové stanici, kde se přetváří na energii a teplo. Rostlinné odpady je možné do hnědé popelnice nebo kontejneru odkládat volně nebo v biologicky rozložitelných sáčcích. Tyto sáčky mohou občané zapojení do projektu, to znamená s bydlištěm v Rybově ulici a v ulici Antonína Petrova, získat zdarma v našich provozovnách po dobu vlastně konání toho projektu. Co se týče toho gastroodpadu, tam je výhoda taková, že ty prošlé potraviny a další zbytky mohou být ukládány do speciálních nádob, i včetně obalů. Obaly však mohou být pouze papírové nebo plastové. Je samozřejmě možné tyto odpady ukládat i naprosto volně, ovšem pokud je třeba v kelímku prošlý jogurt nebo maso, na které někdo zapomněl v lednici a už ho nechce konzumovat, tak je možné tyto odpady nebo tyto prošlé potraviny uložit do nádoby včetně těch obalů. Tento týden proběhl již druhý výsyp nádob na gastroodpady a bioodpady v rámci pilotního projektu, který jsme zahájili od začátku října. Chtěl bych poděkovat občanům, protože při vizuální kontrole vlastně toho, co občané do těchto speciálních nových nádob uložili, jsme zjistili, že ten odpad je poměrně v dobré kvalitě, nenašli jsme tam nic, co by tam vyloženě nepatřilo, takže k tomu můžu říct jenom jen tak dál. Další informace o projektu naleznete na webových stránkách hradeckých služeb.